si vypustila v místnosti, by se dalo krájet. Přitom jsem jenom nekoupil mlíko. Tak hledám způsob, jak tě rozveselit. Co takhle hudba? Filmík? Tanec? Ne? Bože. Připadám si, jako kdybych prezentoval projekt na obnovu lesní kultury šéfíkům z IKEA. A pak, když sedím na zápraží a kouřím tu skvělou, výtečnou, na jazyku se rozplývající se cigaretu, mi to dojde. Vždyť já bych možná chtěl být jenom solo. Tě o dost líp, už vím, jak voníš, co ti chutná, co ráda posloucháš. Dokážu dokonce napodobit tvůj obličej, když tě něco dojme, jak se tvůj nos hezky napne a vytvoří sice přísný, ale pro slzy jako stvořený profil. Jo, miluju tě. Jenom jedna věc mě vytáčí, když necháš kabát v pokoji na gauči. Co takhle chodba, dveře, věšák, ta slova ti nic neříkají. A pak, na zábraží a kouříš tu skvělou, výtečnou a na jazyku se rozplývající se cigaretu, ti to dojde. Vždyť ty bys možná chtěla být jen solo. Možná chtěli být jen solo.